Zdarec! Dneska se podíváme na rozšíření pro DLZ Creator. DLZ Creator je výborný streamerský mix. Fantastický. Utáhne mi Maca, utáhne mi PCčko, utáhne mi ještě DJ kontroler, utáhne mi k tomu 4 mikrofony. To je absolutně fenomenální. Moje manželka sedí na druhé straně místnosti a sem tam bych chtěla něco prohodit třeba ke streamu nebo k nějakému videu. A nechce se jí pokaždý odbíhat. Jo, já to celkem chápu, protože kvůli jedné, dvou větám tady běhat přes celou místnost a pokaždý se zvedat, odskočit od práce, tak jsem jí koupil USBčkový mikrofon, konkrétně Elgato Wave 3. Pak jsem zjistil, že zvuk z jejího Macu nedostanu do mýho Macu, který používám na nahrávání a vůbec jako obecně na práci. Tak jsem zkusil vytáhnout na 3,5 stereo šňůře, ať už do DJ kontroleru, nebo semka do DLZ Creatoru, prostě vytáhnout zvuk z toho přímo, jak to má sluchátkový odposlech, strašně zabrumený a úplně prostě marný. Takže východisko je pořídit vlastně XLR-ko, dát tam normální mikrofon, USBčkem to dát do jejího Maca a klasickou audio šňurou to natáhnout do mýho DLZ Creatoru. A to je to, co my dneska půjdeme vyzkoušet. Sonja tím pádem bude mít dva výstupy, což si myslím, že by mohla být celkem happy a mohlo by to celkem dobře fungovat. A já budu mít radost, že kdykoliv bude moct hodit něco ke streamu, nějakou hlášku nebo něco podobného. Je MCaster Studio a je MCaster Live. Tohle toto stojí na českém trhu asi 3,5 až 4 tisíce korun, ten Live. Studio stojí kolem 7 až 8 tisíc korun. Kupoval jsem to tady na Tomanu a jakože pau, ta cena mě prostě vystřelila strnek. Není to domluvená spolupráce pro boha. Normálně jsem si to koupil, ukazuju vám vlastně jenom, že se na tom dá trošičku ušetřit. Krabice do neznáma a v krabici je DLZ MCaster Studio s malým displejem, bez žádných šavlí, bez ničeho, nastavení. Tady je nastavení pro efekt, tady je nastavení ladění zvuku, tady je nastavení gainu, můžu použít klasický mikrofon, můžu použít headset. Další vstup můžu přepínat a potom USBčko nebo tvůj mobil. Fantastický. Tady je celkový volume, hlasitost. Tady potom jdu do menu a přepínám v menu. Mám tady XLR-ko s fantomovým napájením. Tak, pojďme na to takhle, to je jednodušší. Mám tady USBčko pro počítač. Mám tady vstup pro headset, TRRS, OK. Mám tady vstup pro klávesy. Mám tady výstup pro malý repráčky, počítačový nebo malinkatý monitorky, napájený, anebo výstup pro sluchátka. A mám tady vstup pro hudební zařízení, mobil nebo cokoliv jiného. Pokud třeba mobil, můžu z USB-Cčka vytáhnout 3,5, nebo právě mobil můžu spojit Bluetoothem. A to bude ta verze, kterou my teďka vyzkoušíme. Připojíme mikrofon a výstupem pro sluchátka, protože tady nízkoimpedanční výstup, to zavedeme do DLZ Creatoru. A uvidíme, jaký zvuk z toho získáme. OK? V balení je ještě napájení, obrovsky důležitý, a USB kabel, ten my potřebovat nebudeme, protože nebudeme MCaster Studio zkoušet propojit s Macem. Není potřeba aktuálně. Jako první to teda celý naspojujeme, napropojujeme a uvidíme, jestli to dovedeme k životu tak, jak já si představuju. Jediné, co tady vidím, docela jako velký úlet, je, že MCaster Studio nemá vypínač. To prostě zapneš a čau. Hotovo. A jedeš. A frčíš. XLR kabel. Tak. Ten budeme potřebovat za chvilku. A teď 10-metrovou dlouhou šňuru. Buď mi bude brumit, nebo nebude. 10-metrovou dlouhou šňuru zapojím teda do sluchátkového výstupu. Láhop.
samozřejmě stáhnu co nejvíc volume ze startu, použiju redukci a jdu do mixu. Poslední krok, připojím mikrofon. A protože tohle toto je fantomový napájený mikrofon, kondenzátor, zapnu fantomový napájení. Mám zero gain, nic se neděje. Ba, nic. Halo. Super, výborně. Teď odstavíme můj mikrofon, do kterého mluvím. 5 minutes later. Ano, a máme to... A já bych to teďkom strašně nerad přebudil, aby to nedělalo rodeo, takže to odladím. Tak. A máme to propojený z MKster Studio do DLZ Creatoru a z DLZ Creatoru mi to jde do OBSka. Což je takový trošičku komplikovaný, uznávám. Já to tady ještě malinko stáhnu, ať se to nepere. A halo. Tak, tady ještě píkuju. Nesmím nikde v žádné situaci píkovat. Hej, tady trošičku píkuju pořád. Jo? OK. A tady si to teda ještě zesílím. Tak, a teď byste mě měli slyšet, myslím si, že absolutně fenomenálně a fantasticky. Malinko v tom popraskává, což se ještě odladí. Každopádně, funkce. Broadcaster, Deepcaster, Brightcaster. Jsem na Brightcastru a máme tuhle funkci. Takže teďka, když to posunu, tak bych měl znít úplně jinak. Měl bych se slyšet úplně jinak, měl bych znít úplně jinak a mělo by to vypadat hodně zajímavějc. A vlastně, takže tady si nastavuju kvalitu zvuku, nebo spíš nějakou takovou jako úplně základní ekvalizaci. Oproti tomu FX efekt, což je tahle ta část, tady si nastavuju tak. Halo. Vypnutý efekt a zase posouvám ten efekt. Halo. Juhu. Tak to je strašný nářez. A samozřejmě live room. Bathroom. Ují. Laser show? Halo, laser show? Já se neslyším na laser show, nevím, co se děje. Flagger? Flagger je hodně fantastický a flagger umí být takový zajímavý efekt prostě. Mančin? Halo? Hihi, jo! Já jsem malý Míša. No dobře, okej. Okay. Grandma zase zníš jako, že staře, prostě rozumíš. A tak? Mega deep? Kámo, přijdu si pro tvou duši, ani netušíš, co se stane. Diablo, los niños del demonio. Okej, jasně. Bioshock, to je další efekt. Optimus Prime, teď se spojíme v síle a budeme bojovat jako jeden druh za druhého, nebo tak něco prostě. Shockwave? Wow, that's a bit too much. This is a shockwave! Okay. Soundwave? Hello? Hello? Zvíčili zvá. Klebeback. Aha. Máme takovou ozvěnu hodně brutální. Repeater. Nitras? Halo? Dámy a pánové, dobrý večer. Ping pong. Space Echo.
Space Echo bude... No jasně, no, to je prostě velký reverb. Velký reverb jako ďábel. Spatial effects. Nejvíc. Absolutně nejmíň. Jo, jasně, tomu rozumím. Velký zesílení je zedra. A to je všechno. Dobrý je, že vraťme se zpátky na ten spatial effects. Teď ho mám vypnutý. Teď mám prostě spatial effects vypnutý. Žádný problém, neřeším. Teď si ho malinko nahodím. Jo, jo, takže si... Dobře. Můžu si ten efekt nastavovat za chodu v živým formátu, což je prostě absolutně fenomenální, to je boží. A stejně tak to mám potom, vrať se sem, když si dám autoleveler. Autoleveler je fantastická funkce, kdy já to prostě nepíknu. Jo, když vypneme si efekt, dáme si autoleveler a já bych se měl totálně vyhnout jakýmukoliv píkování, jakýmkoliv problémům. Ale samozřejmě mi ten mikrofon patřičně k tomu zatlumí, ale já bych ho neměl přeřvat. A myslím si, že ho nepřeřvu. Jo, jakmile to vypnu, tak samozřejmě jdu vejš a jsem schopnej ten mikrofon překřičet, píknout ho, udělat s tím rošambo. Tady mi to nepovolí. Tady mi to prostě nepovolí, ale jsem zvukově dost níž. Jo? A je tady toho hard compress, bright, když budu chtít jasný, čistý hlas, tak prostě teďka se k tomu dostanu. Budu absolutně v pohodě, vidím, že trošilinku píkuju, že bych to měl stáhnout a jsem s tím za dobře. Je strašně dobrý, že tohle toto má malý display. Na všecko vidíš. A ta základní verze toho MKstru nemá display, což je trošičku škoda, protože nevidíš na svý info. Nevidíš na to, co a jak, a tady máš prostě přehled. Včetně toho. Že si můžeš naházet efekty. OK, to máme tady dál. Tady je Bluetooth, připojení, BTčkovýho zařízení. Jinak. Hamburger, vracím se o jedno v menu. Domeček, vracím se přímo domů. OK. Tady mám potom sampler. Tady mám potom podsvícení, to znamená, takhle tady z boku mám RGBčko, můžu si ho nastavit, jaký já chci. Můžu si ho samozřejmě i vypnout. Jo. Vypnutý RGBčko. Absolutně prostě off. A... teď mi bude vlastně dýchat do jednotlivých barev, proklouzávat mezi barvama. Mně ta červená přijde nejzajímavější, protože taková jako i v rámci jednoduchosti nejvnímanější a nejméně rušivá barva. A poslední tady mám nastavení. Tak, monitorování, co se týká gainu. Jo? A všecko si můžu doupravit, tak abych na to viděl. Je škoda, že nevidím třeba kolik decibel zesílení do toho mikráku, cpu a podobně, ale vidím, že píkuju, co se děje, jak se děje. Vidím absolutně všechno. Podle mě hodně užitečný. Externí přístup, update firmwareu a factory reset. Malý, jednoduchý zařízení. Já to teďkom řeknu, protože já se vrátím na původní mikrofon, jak se normálně slyšíme. Tak, OK. Pro jeden počítač. Fantastické řešení. Jeden počítač, jeden mikrofon, jednoduchý řešení pro streamera v krabičce, která ale pořád zůstává zapnutá. Nenašel jsem žádný způsob, jako třeba kdybych podržel dlouho potvrzovací tlačítko, že by to vypnul nebo něco. Já jsem strašně rád, že nějakým svým způsobem to aktuálně funguje s DLZ Casterem. DLZ Creatorem, omlouvám se.
toto je MKaster, toto je DLZ Creator, oboje dvoje Macy. Ale pro manželku to fantasticky splní to účel pro mě. Co dělá moje manželka? Funguje na Discordu, sem tam má nějaký webinář, tam prostě ten mikrofon potřebuješ a sem tam chce hodit něco ke streamu. Což znamená, že my se takhle v pohodě můžeme vymyslet, všechno připravit. Já bych to ještě mohl zkusit táhnout přes traktor, jestli to projde, ale to budou až následný, tady mám traktor S4 MK3, OK? Jakože DJ controller. To budou až následný pokusy s tím, jestli to bude fungovat, jak to bude fungovat, kudma to potáhnu a tak dále. Já jsem strašně rád, že v základu to jede. Nebrumí mi to, sice jsem tam slyšel nějaký lupání, ale to se odladí, protože já tady nemám za play žádnej gate, žádnou ekvalizaci, úplně základní kompresy, mám tady prostě nastavený všechno v úplným základu. OK, co dělat, když to chci vypnout? No, vytáhnout z napájení. Na jiný zázračný způsob se nepřišel, ale tohleto zařízení se mě hrozně líbí v tom, jak je vlastně jednoduchý. Plus to, že můžu připojit klávesy, pokud hráš na klávesy. Pecka. Jo, skvělý. Propojení s Bluetoothem, má to svou vlastní zvukovou kartu, takže v Macu nebo v PCčku se ti zobrazí jako MKaster Studio a můžeš si všecko nadefinovat, nauploadovat, updateovat. Jsou tady 4 pedy, na který můžeš nadefinovat různé zvuky. To je absolutní paráda. Já jsem to vypl. To je skvělý. A v tu chvilku, kdy se podaří to sjednotit tak, aby v tom nepraskalo, aby ta hlasitost byla dobrá a všechno, tak oba dva palce nahoru. Jestli bych to měl kupovat v Česku za 7 litrů a nějaký drobný, asi bych z toho nebyl úplně happy, ale když jsem tohleto viděl za 3600 na tom Tomanovi, říkám, hej, a pojď, bráško, a pojď. Jo, doslova do písmene, to chceš, nahned. Za ty peníze je to fenomenální doplnění, jinak tohleto je Earthworks SR314, zpěvový fantastický mikrofon a zněl by úplně jinak, kdybych ho teďka připojil sem. Jo, je to rychlý zkušební propojení, bez nějakého extrémního nastavení, bez ničeho, bez nějaké piplačky s tím, prostě jenom zkušebka. A za mě ta zkušebka padla na výbornou. Vyměrejte do komentářů, i tady na Twitchi, i na YouTube, vědět, jestli se vám takové zařízení líbí, jestli vám přijde cenovka i 7,5 tisíce adekvátní. Mně teda úplně 7,5 tisíce adekvátní nepřijde, protože kolem 7-8 tisíc už tam má Rode, zařízení, který má HDMI in, i HDMI out, takže už můžeš grabovat a použít jako základní streamerskou základní streamerskou stanici i pro přenos obrazu. Tak toto je prostě jenom zvukový zařízení, což mi za ty prachy přijde hodně. Říkám, ale jako za půlku? Jdu křečkovat, že jo, to je absolutně jasný. Fajn, dal jsem tomu odstup s testováním, je druhý den ráno. Macy MKaster Studio připojený skrze výstup pro repráčky do DLZ Creatoru. Ne pro výstup na sluchátka, ale pro výstup na repráčky. A osobně mám pocit, že bez poruch na zvuku, bez praskání, bez vad, ovládání nastavení, ovládání hlasitosti pedů, ovládání hlasitosti celého výstupu, OK. Ovládání hlasitosti, nebo spíš gainu mikrofonu. Gainu pro headset. Nemůžu jet oboje naraz. Nemůžu jet i mikrofon, XLR-kovej, i headset. Takže paráda. Počítač nebo klávesy. A Bluetooth nebo mobil. To jsme si ukazovali ty vstupy. Za mě, hele, dobrý, jednoduchý, jakmile se člověk naučí nějakou práci s mikrofonem, je to absolutně v klidu. A líbí se mi čistota, jaká z toho jde. Fenomenální. Takhle malý a řekněme za těch 3600 korun levný zařízení, za těch 7000 už je to napováženou. Je to must have. To je prostě bez diskuze. I ten menší za 1900 na Tomanovi,
Wow. Jo, v Česku, jak už je to trošičku dražší, tak to samozřejmě vyjde asi jinak, ale v rámci úplně té základní produkce, pokud mi stačí jeden mikrofon, nebo pokud používám TRRS, headset, tohle si s tím celý kompletně rozumíte, je absolutně fenomenální. Zvuk výborný, samozřejmě nemůžu to práskat do mikrofonu takhle, protože to bude hodně zlý, ale musím mít ten mikrofon někde u sebe na boom armu. Já jsem teďka přehodil na svůj shotgun, ten se zase chová trošičku jinak a potřebuje trošičku víc postprodukce, ale zase nemusím nikde nic mít, nic mi nezavazí. Já tomu dávám obrovský palec nahoru, mně se to fakt hrozně líbí. A tuplem teďka, žádný vady ve zvuku, žádný praskání, nic, nikde, žádný problém, všechno absolutně na parádu. Tak je to fakt pecka. A jsem rád, že mi 10-metrový kabel nezpůsobuje žádný ruchy. I když uvidíme, až ho natáhneme kolem všeho, co se kde bude dít a jestli to bude nebo nebude dělat neplechu. Fajn, dáme tomu nějakou dobu testování, uděláme si na to potom ještě mini recenzi, ale já myslím, že jsme probrali všechno důležité. Tam už není jako co o čem. Spíš potom probrat ten zpětný feedback po nějaké době užívání, jestli všechno funguje, jestli to jede, jestli jsme spokojení. A jestli to plní účel. Takže čau.